vlak číslo 9132 společnosti České dráhy, který 9 ze směru u Bránčice přijede k nástupišti číslo 2, kolej 3. Vlak dále pokračuje ve směru Praha Strašnice, zastávka Praha Vršovice, Praha hlavní nádraží, Praha Vysočany, Praha Horní Černice, Zelenečí. Vlak dále pokračuje ve směru Praha Strašnice, zastávka Praha Vršovice, Praha hlavní nádraží, Praha Vysočany, Praha Horní Černice, Zelenečí a Čelákovice, pravidelný odjezd 17:00. Stanice Stědice, vlak Směru, kolik merů nás to stálo?